My jsme právě tady vedli s panem Neffem debatu ohledně toho, že oba dva jsme přesnost sama. A jsme, protože tady sedíme ve čtyři. Ale zároveň, protože ta doba naší diskuze je taková nekřesťansky špatně zvolená, ale bohužel jinak to nešlo. Normálně bychom začali v 6 nebo v 7, kdy jako už i ostatní jdou z práce a můžou si přijít třeba nás poslechnout místo na pivo. Ale protože po nás je tady další nějaká akce, tak nám nezbylo buď to takto, nebo vůbec ne. Tak jsme řekli raději takto. A víme, že teď ti, kteří přišli, jak jsou ti zocelení, kteří opravdu obětovali všechno, aby nás slyšeli. A my samozřejmě dáme všechno, aby jsme vás nějak uspokojili. A k tomu bude ta naše diskuze vypadat asi takto, že já napřed řeknu jako při každé diskuzi tohoto formátu, možná, že ti, kteří trošku nás sledují na internetu, vědí, že tenhle ten formát bez politické korektnosti používáme standardně, jakkoliv to je nestandardní. A že tenhle ten formát začíná vždycky tím, že já řeknu pár slov k tomu, co to vlastně je politická korektnost, abychom dali najevo, proti čemu jsme. A pak budeme si navzájem chvilku tady házet otázky, které vyplynou z části z toho, jak se známe, z části z toho, jak ten druhý bude odpovídat. A potom, a na to se těšíme oba dva nejvíc, jsme si právě tady řekli, budeme doufat, že budeme moci diskutovat s vámi. Ta celá akce má trvat asi tak 2 hodiny, takže když vyjdeme z toho, že řekněme 40 minut, se budeme tady my předvádět a když už vám to půjde moc daleko, tak se prostě přihlásíte. A já myslím, že 40 minut to s námi vydržíte s tímhletím dialogem a potom bychom velmi rádi diskutovali s vámi. Takže co to vlastně je politická korektnost? V politické korektnosti jde ve skutečnosti o to, kdo má právo určovat, jak definovat pojmy. Jakékoliv pojmy, ale my samozřejmě všichni víme, že jde o určité, zejména politicko, sociálně, ekonomicky relevantní pojmy. A tohleto, kdo má právo je určovat, znamená, kdo má právo je určovat pro celou společnost. Vlastně jakoby definovat to, co se rozumí pod pojmem demokracie, co se rozumí pod pojmem solidarita a tak dále. A od toho samozřejmě odvozovat i určité nároky na to, jak se má společnost chovat. Protože ti, kteří si tohleto právo definovat pro nás pojmy, takové, jaké jsem řekl, a další, osobují, ti samozřejmě si zároveň osobují to, že oni mají pravdu. Zatím jistě nikdo neví, o kom mluvím, ale časem se k tomu dobereme. Podstatné je na tom, abychom lokalizovali tu skupinu, která společnosti říká to, co si má myslet a jak se má chovat, tak podstatné je, že tahle ta skupina se vyznačuje tím, že je schopná velmi dobře používat jazyk, tam by se patřili taky my dva, myslím, ale pak už se to nekryje, má zároveň privilegium zveřejňovat svoje mínění, ne proto, že to lidé ze společnosti chtějí vědět, nýbrž protože jsou na pozicích, kde to prostě z té pozice vyplývá. To znamená třeba žurnalisté nebo politici. A zároveň, a to je asi to nejdůležitější, a to je to, co nejvíc nás asi odlišuje od téhleté skupiny, nás dva a jistě mnohé jiné, je, že za to, co říkají, nenesou žádnou odpovědnost. Znamená, tady jde o to, že někdo naformuluje to, co je správné, vyžaduje, aby to společnost akceptovala, chovala se podle toho, ale když se náhodou splete, tak za to nenese žádnou zodpovědnost. A to je jedna dimenze problému politické korektnosti. Jakýsi, teďko použiju silné slovo, ale úplně nepřesné není, jakýsi diktát pravdivosti. A potom, a přesně v souvislosti s tím, je druhý aspekt politické korektnosti, který se týká toho, co by se dalo učeně nazvat kognitivní, to znamená poznávací funkce.
Když přemýšlíme o tom, proč se lidé stýkají a vyprávějí si o věcech veřejných, proč přijdou občané si poslechnout tady dva starší pány, nebo proč si mezi sebou povídají o politických a ekonomických záležitostech, tak ve skutečnosti hledáme společného jmenovatele, tak ten společný jmenovatel je, my hledáme poznání, my hledáme pravdu, my hledáme pochopení toho, co se okolo nás děje. A to je i ten pojem kognitivní, řekněme v tom akademickém slova smyslu. Tak když se ptáme, co asi nejlépe slouží k tomu, jak poznat, jaké jsou věci, co je pravda, tak víme, a i ti, kteří mezi námi mladší nepoznali žádnou diktaturu, víme, že to určitě není to, co nám říká vrchnost. Nebo z 99% to není to, co nám říká vrchnost, nebož je to spíše to, co se třeba v praxi ověří, co se ukáže jako správná předpověď nějakého vývoje, co sdílí tím, že to žijí a tím pádem to každodenně ověřují obyčejní lidé, kteří se prostě zajímají o ten či onen poznatek. To znamená, pravda, pravdivost, poznání je asi něco, co vzniká ve svobodné výměně názorů. A přesně to politická korektnost nechce. Protože ona už ví, co je správné. A proti tomu jsme. Proti tomu se postavil Institut 2080, kterému mám čest náležet a kolega Neff s námi spolupracuje také. A to je i téma, nebo respektive důvod, proč tenhle ten formát proti politické korektnosti používáme. A tenhle ten formát potom aplikujeme na to, co je momentálně aktuální ve společnosti, v národním, v mezinárodním rozměru, v ekonomickém, sociálním rozměru. A dneska jsme si řekli, tady s Ondřejem Neffem, řekli jsme si, že bychom asi měli hovořit o tom, o čem si myslíme, že to docela hýbe nejenom Evropu, ale i českou společností a hlavně bych řekl českou společností, aspoň v tom, v té dikci, jak my ty věci pojímáme, a sice to, jak se vlastně na nás dívá Západ, jak my se díváme na Západ, jak kooperujeme nebo nekooperujeme, jestli to je tak správné nebo jestli to není správné s ostatními západními státy, jestli je vina na té nebo na druhé straně, nebo jestli je pravda někde uprostřed, co to vlastně znamená vůle národa a vůle elit. Tam se trošku jako štrejchli zase to téma politická korektnost, že někdo řekne, solidarita znamená, že budete platit na Řecko po generace. A když řeknete, to si nemyslím, že je solidarita, tak nám ten druhý řekne, to je bez alternativy. Tak to je politická korektnost, tak jak ji právě nemám rád a pan Neff pravděpodobně také ne. Takže my bychom chtěli hovořit o tom, co se aktuálně odehrává v Evropě, zejména v tom politickém dialogu, v chování států, v chování státníků a samozřejmě na pozadí událostí, které nás všechny více nebo méně zaměstnávají. Což je jídelníček, který je otevřený, protože v tu chvíli, když vy se zapojíte do diskuze, a to vám můžu garantovat, že to zase tak dlouho trvat nebude, tak ho můžete prostě pozměnit, jak je vám libo. Ale to je víceméně náš návrh a i to, o čem bychom my dva si tady chtěli povídat. A já, jestli dovolíte, Ondřej, tak hned začnu s tím, že na vás mám otázku asi tohodle toho typu. Já vás znám jako spisovatele, řekněme jako číslo jedna vašeho rozsochatého profilu je asi, doufám, že se nemýlím, spisovatel, který se zabývá tak trošku science fiction, nebo tak jako vizemi. A proto by mě zajímalo, jak to vypadá ve vašich očích s vizí Evropy v budoucnosti. Tak to já vám samozřejmě řeknu. A hned přiznám, že jste mi udělal velkou radost svým expoze, protože jste mi dal
příležitost nesouhlasit a proč by měli dva lidi tady říkat oba totéž. To by asi nebylo ani produktivní, ani zábavné. Já tedy začnu trošku klikou ze svého pohledu na politickou korektnost. Já jsem se s tím pojmem setkal před 25 lety, když jsem jako novinář jel na velmi milou misi do Skotska, do palíren whisky. A tam jeden kolega si koupil v trafice knížku, která se jmenovala Political Correctness. A já jsem ten pojem neznal. A myslel jsem, že je to nějaká legrace, něco jako Parkinsonovy zákony nebo nějaká prostě perzifláž. A listoval jsem tím a pořád jsem si myslel, že to je legrace a ono to bylo mysleno strašlivě vážně. Od té doby to sleduji a navazuji v tom sledování na určité úvahy, které mě provázejí celý život. Já jsem vždy miloval renesanci a vlastně životopis Benvenuta Celliniho je dodnes jedna z mých nejmilejších knih. A jedna z takových záhad, na které jsem nikdy nenašel odpověď, byla, jak to, že se společnost, evropská společnost, vzdala té opojné kreativní svobody, která vládla za renesance. Kreativní po všech stránkách, včetně materiální, včetně prostě vědecké, samozřejmě umělecké. A poté nastalo obrovské temno s spálením čarodějnic a prostě šíleným lhaním a pokrytectvím. A já jsem si vždycky tázal, jako jak to bylo možné. A teď v podstatě v závěru svého života tento proces prožívám. Děsí mě to a děsí mě zejména to, že přestože v tom žiji, taky nenacházím tu odpověď. Jak je možné, že se tak snadno vzdáváme svobody? Teď jen si vezměte ta 90. leta, ať byla jakákoliv, a ona se, jak si v mnohem ohledu dnes demonizují po té stránce rozkrádání a prostě zvlčilosti, ono to tak strašné nebylo. Prostě byl to přerod. Ale když to vezmete čistě po takové té stránce jaksi svobody, nebo co se třeba hrálo v televizi, taková česká soda by dneska absolutně nebyla možná. To prostě by nikoho nenapadlo vůbec o tom uvažovat, na to, že by to někdo jaksi realizoval a vysílal. Tenkrát jsem hovořil s Čestmírem Kopeckým, který byl za ní odpovědný a on mi říkal, hele, mě to až děsí, my to natočíme, dáme to, nabídneme to těm náčelníkům, protože už tehdy tam byli náčelníci k skouknutí a on to nikdo ani nechce vidět. A já si myslím, že to není dobře. Ale to je jenom taková ilustrace, jaké byly poměry a jaké jsou dneska poměry, kdy v podstatě vládne úzkoprsost a prostě to, jak tady docent Rubišek říká, politická korektnost. Čili v tomto punktu asi spolu souhlasíme. Já jenom velmi pochybuji o tom, co tady vlastně naznačoval, že tady existuje cosi jakési spiknutí nějakých prostě iluminátů nebo Bůh ví koho. Samozřejmě hovoří se o pražské kavárně, to je takový hezký pojem. Mezi vámi tamhle sedí můj přítel Václav Vlk, tak si o tom často povídáme a konstatovali jsme, že jsme také vlastně v té pražské kavárně, poněvadž jsme vzdělanci, já jsem chodil 19 let do škol všelijakých prostě stupňů a mám doktorát a napsal jsem asi 40 knih, tak asi by mě z kavárny nevyhodili, akorát, že sedím u jiného stolečku. Takže prostě ono to asi jako jenom s tou vzdělaností není. Ona jaksi je tady ještě nějaké jiné puzení. A já si to pro sebe jako
takovou určitou pracovní hypotézu, vysvětluji takovou jakousi urputnou snahou konat dobro, a nebo přinejmenším hlásat dobro, nebo to, co já si myslím, že je dobro a co nalezne pozitivní odezvu u jiných hlasatelů dobra. A že to je v podstatě takový interaktivní proces, který se táhne napříč společenskými vrstvami a napříč vrstvami vzdělání. A je to takový jakýsi automatismus, který zdaleka není jaksi omezen na českou společnost, že naopak my jsme tím zasaženi, řekl bych, daleko méně než, dejme tomu, ty západní společnosti. A domnívám se, že to, co jaksi je příčinou toho, co si myslíme, že je špatné v té západní společnosti, je právě nákaza tímhletím virem. No, nicméně, abych se dostal k odpovědi na tu otázku, která mi byla položena, jak vidím tu budoucnost. Já vycházím z předpokladů, a chtěl jsem o tom později taky hovořit tady, takových praktických předpokladů té utečenecké krize. A jeden z takových pilířů té mé představy je ta, že ti lidé, kteří se sem dostali a dostávají, už nikdy neodejdou. Ti prostě tady zůstanou, myslím tím evropský kontinent. Je technicky neřešitelné je odsud vystrnadit. Samozřejmě některé ano, někteří odejdou sami, protože budou znechuceni, nebo prostě jako celá řada jistě odejde, ale gro tady zůstane, uvázne v sociální pasti, jako uvázli cikáni v sociální pasti a už jsou v ní v evropské sociální pasti 500 let a nedokázali se z toho jako komunita vydrápat, protože to nejde. Z celé řady důvodů, já tady nechci to rozkládat, protože to je na víc než 40 minut, když o tom mám docela přesnou představu. A co tedy bude následovat? Samozřejmě, že se ta evropská společnost změní, ale nebude to tak, že svatý Vít bude přeměněn na mešitu nebo dom v Kolíně nad Rýnem, že bude mít půl měsíc na špičce místo kříže. Bude to taková multivrstevná společnost, kde budou v podstatě vzájemně nějak propojené, ale v zásadě antagonistické vazby. A bude to i teritoriálně omezeno, to znamená to, čemu se dneska říká no-go zone, tak to je vlastně ukázka toho, co to bude. Já to třeba viděl v jižní Africe, to jsou ty slamy. Tam jedete 20 kilometrů okolo toho, to není někde nějaký tábor, že? To jsou prostě oblasti celé. A to tady vznikne a tam budou žít ti lidé v té sociální pasti a v podstatě nebudou mít úniku, protože tady je ještě ten proces, o kterém se v souvislosti s tou uprchlickou krizí velmi málo mluví, nebo pokud vůbec. A sice, že pokračuje technologický vývoj, který vede k omezování pracovních míst a k robotizaci celé produkce. Prostě nebude jaksi pracovní příležitost pro lidi, kteří by měli všechny předpoklady k tomu místa zastávat, protože ta místa prostě nebudou. A jestli se dneska dohadujeme, jestli bude právo šaria nebo nebude, a že to zakážeme a že oni budou přísahat na holý pupek, že budou ctít zákony, no to jsou naprosto komické představy, protože my budeme rádi, že budou mít právo šaria, protože tam aspoň nějaké právo bude. Tak si hod budou usekávat ty ruce a budou kamenovat ty ženy, ale bude tam nějaký strukturalizovaný řád. A to je vize, myslím, která bude naplněná tak během jedné generace, čili dávám tomu tak do toho roku 2050. A když to bude jinak, tak obávám se, že nebudete mít příležitost mě připomínat, že jsem se tehdy v tom roce 16 zmýlil.
prognozy samozřejmě. To je asi tak trošku podobně, to je s klimatickou změnou, bych řekl. Teďka ta moje otázka na vás. Jsem chtěl ten rozpor mezi námi změkčit, aby to bylo korektní. A sice říct, já si nemyslím, že to je spiknutí. Já si myslím, že to je takový tacit agreement, asi toho typu, o jakém jste mluvil vy, hlásat dobro a hlásat dobro pro ostatní, kteří hlásají dobro. A v tu chvíli by to bylo, kdyby to u toho zůstalo, tak je to neškodná dětská hra. Tak je to pískoviště v pořádku, ale problém vidím a ten spočívá v tom, že to přesahuje do legislativy a sice v tom smyslu, že politici mají nějaký takový jako zpozdilý názor, že to, co čtou v různých gazetách od různých novinářů a akademiků, je opravdu veřejné mínění. A ve skutečnosti to je jenom zveřejněné mínění těch konkrétních lidí, té sekty těch dobrých. A oni to údajné veřejné mínění považují za signál k tomu, aby se podle toho legislativně chovali. A pak se dějí nesmysly. Já myslím, že každý z nás si umí některé představit a možná skoro jistě jsou tady lidé, kteří si myslí, že to vůbec žádné nesmysly nejsou, že to je správné. A to je taky správné, ale tím si jenom říct, že tam existuje ta kauzalita, ten přesah od toho neškodného vyprávění v kavárně u jiného stolu, než sedíme my dva, ale přesto do politického prostoru a od politického prostoru do toho legislativního prostoru. A pak to začíná být pro mě problém, protože pak jsem blízko tématu, kdo nám diktuje, co je správné a jakou za to nese zodpovědnost, když se náhodou mýlí. To je pro mě úplně to klíčové, aby za to, co člověk dělá, co člověk způsobí, také nesl hmatatelnou odpovědnost. To znamená, ne to je moje svědomí jako zvolený poslanec, nýbrž tady jsem utopil pár miliard, jak se s tím vyrovná. Tak a teďko ta vaše otázka. No a ta má otázka mě dneska zaujalo, jsem četl dnesu takovou jako velmi sebemrskačskou stať, takový komentář, který se opíral o britský výzkum veřejného mínění, bylo tam nějak 28 tisíc respondentů, což ve mně budilo jaksi pochybnost, protože to je zbytečně široká, jak všichni víme, kdo se trošku zabýváme. To je jedno, prostě 28 tisíc, čímž se tomu dala jaksi důvěryhodnost, tak kdyby to bylo 650 tisíc, tak by byla dvakrát větší důvěryhodnost. No a z toho vyplývalo, že se Západ, nebo respektive britská veřejnost, velmi ošklivě dívá na českou společnost a vlastně na všechny postkomunistické nové jaksi demokracie. A vzhledem k tomu, že pan docent Robejšek vlastně jednou nohou je tam a jednou nohou zde, tak by mě zajímalo, jak to teda je ve skutečnosti, jestli to je taky nějak takhle posunutá pravda, nebo já přestávám tomu, pokud jsem tomu někdy rozuměl, tak teď už tomu vůbec nerozumím, protože na jedné straně Velkomen, na druhé straně zapalují ubytovny, jo, prostě a 10% volí támhle ty. Jo, jak to je a jaký je ten vztah takového člověka z ulice vůči nám? Tak já bych napřed bych řekl, že i kdyby to tak bylo, jak to říká ten výzkum, tak co je nám do toho? Protože my pravděpodobně máme nějaký důvod pro to chovat se, jak se chováme a podle vzoru blížší košile než kabát, jsou zájmy, které teďko hypoteticky, ta, která vláda reprezentuje ve smyslu reprezentace zájmu společnosti v dané chvíli, která nikdy není samozřejmě stoprocentně krytá, ale je většinově krytá, tak je to asi důležitější než to, co si myslí 26 tisíc respondentů. Já jsem studoval sociologii a metodologii a vím, že to je naprostý nesmysl, to vůbec není potřeba. Ale dobře, kdyby to byla pravda. To je asi ten jeden důvod, ale to vlastně není odpověď. Ten druhý důvod, nebo ten druhý pokus o odpověď je to, že bohužel se pořád transportuje u těch, kteří se o nás tady zajímají, těch není moc,
A když se to vkládá prostému občanovi na ulici do úst, tak to není pravda, protože prostému občanovi v té zemi, kterou nejlépe znám, a sice v Německu, ale znám i pár zemí jiných západní Evropy, tomu je to celkem jedno, když už vůbec ví, kde Česká republika leží. Ale to je mu možná vkládáno do úst. A teďko ti, kteří to opravdu říkají a zastávají, a to jsou spíše specialisté, elity, reprezentanti zájmových seskupení a tak dále, tak tam mám podezření a opravdu žiju na západě hodně dlouho a absolvoval jsem spoustu různých konferencí. Tam mám podezření, že se západoevropané z důvodů, které se možná dají vysvětlit, i když ne pochopit, na nás pořád ještě dívají z vrchu. Prostě východní státy jsou východní státy, ve všech ohledech opoždění plus zpozdilí. Teď to trošku karikuji, ale ne moc. A pravdu jako takovou máme propachtovanou my, ta patří nám na západě, a oni mají šanci se jakoby doučit, dohnat nás, když se budou chovat tak, jak se chovat mají. To, jak se chovat mají, klasicky sformuloval svého času prezident Chirac, který při jedné takové příležitosti, kdy zase V4 a ty postkomunistické země projevily trošku jiný názor než západoevropské, tak řekl, že tyto země promeškaly báječnou příležitost držet pusu. To je přesně ono. Držet pusu, poslouchat, co se jim řekne, a pak se chovat solidárně. To znamená poslechnout, co se jim přikáže. A to je, myslím, asi ten hlavní důvod, proč ti, kteří reprezentují západní státy, ale není to to veřejné, nýbrž zveřejněné mínění, se na nás dívají také z vrchu. A ten druhý je svrchovaně pragmatický. Prostě to, že středoevropské a východoevropské státy v mnoha ohledech se chovají tak, jak by se vždycky chovat měli každý stát, a sice hledět si svých zájmů, je nepohodlné, protože už to, samozřejmě ten handling Evropy, těch skoro 30 států, které už tak, i kdyby všichni chtěli víceméně to tež, už tak je velmi těžké nějakým způsobem skoordinovat. Ten handling ještě mnohem více stěžuje. To znamená, prostě přidělávají problémy. To, co šlo poměrně dobře, ještě teď z hlediska, řekněme, toho bruselského nebo celoevropského, to, co šlo ještě poměrně dobře v eurokrizi, v bankovní krizi, kdy ten takt určovala Evropská centrální banka, Evropská komise a německá kancléřka, a ti ostatní tiše mručeli, možná si pamatujete na slovenskou premiérku Radičovou, která chvilku říkala, my to platit nebudeme na Řecko, které má podstatně vyšší životní úroveň než my. My jsme se prostě prohladověli prakticky do eura a teďko budeme platit na zemi, která nemá moc zájem konzolidovat své hospodářství. Pak umlčela z nějakého důvodu tu argumentaci opustila. Tak až na takovéhle malé výjimky byli všichni srozumění. A teďko máme konstelaci, kdy zdá se každý člověk, když vyjdeme tady ven na ulici, a jistě každý tady z vás, má určitou představu o tom, co je správné, pokud jde o migrační krizi. A ta představa se, teď tady nevím, ale v průměru veřejnosti české, maďarské, slovenské a polské liší od té představy, kterou zastává Evropská komise. A dávají to tak silně najevo, že jejich vlády to reflektují a chovají se podle toho a tím pádem přidělávají veliký problém. A navíc u tohoto problému to není tak, jako že to je prognóza, kterou nezažijem. To, že budoucí generace budou platit na euro ještě generace po generaci a zachraňování bank ještě pořád se bude ozývat v bilancích států do budoucnosti, to vlastně tomu nikdo pořádně nerozuměl. Ale tomu, co se děje dnes a tady,
to, co se odehrálo v Kolíně, to, co se odehrává v jiných dalších městech, hlavně Německa, protože Německo má nejvíce migrantů. To jsou věci, o kterých má každý prostý člověk jasný názor a může si okamžitě zkontrolovat, jaké to vlastně je. Jsou ti, kteří přicházejí většinou vděční za to, že zachránili holý život, nebo přišli za lepším hotelem, očekávají něco, vyžadují něco a když to nedostanou, tak žalují. Žalují ve smyslu jdou k soudu. A na takové chování samozřejmě má každý prostý člověk svoji odpověď. Tak asi. No, já bych k tomu dodal, že já to samozřejmě vnímám taky, takovou tu určitou odtažitost vůči té naší oblasti a nějak úkorně to neberu. Ostatně si myslím, že Češi zase si myslí, že třeba Bulhaři jsou 100 let za opicema a Bulhaři si možná myslí, že Rumuni jsou 100 let za opicema. To prostě patří to k lidské přirozenosti. Nicméně se domnívám, že přece jenom ta společná zkušenost té totality tady zanechala zásadní stopy. A říkám si někdy, jestli ono to není, jestli to nemá i pozitivní jaksi vliv, jestli to není něco jako očkování. Jo, když jste prodělali, co já vím, zarděnky, tak už je nikdy nedostanete. A že to očkování tou totalitou v nás, možná si to namlouvám, nevím, ale prostě mám ten pocit, vyvolalo takovou jakousi nedůvěru ve skvělé ideje. Musíme si uvědomit, že vlastně ten komunismus byl též prezentován jako skvělá idea. Nikdo neříkal těm lidem, hlejte, my vám všecko sebereme, nebudete mít ke koupi hajzlpapír, budeme vám lhát a 100 000 z vás vyženeme a ty, který budou hodně zlobit, pověsíme. To nikdo neřekl těm lidem. Že se to dělo na tom komunistickém už tehdy území v 20. 30. letech, se ti lidé nepřipouštěli. Jezdili do Sovětského svazu a vraceli se nadšený. Existuje film, kde G.B. Shaw je nadšený v jednom z koncentračních táborů v Gulagu a vrátil se, jak je to skvělé, že v Sovětském svazu převychovávají zločince. To je prostě dokumentováno i filmem. Takže tím chci jenom připomenout, že skutečně i tahle ta idea měla svou prostě svůdnou tvář a na tu svůdnost jaksi naskočila celé generace lidí. A já jsem se, když už jsem pak jako dospěl a to, tak jsem se ptal pamětníků, třeba můj blízký přítel Josef Nesvadba, moudrý to muž a psychiatr a obrovský znalec lidské povahy, a já jsem se ho ptal, Josefe, jak se to mohlo stát, jak jste to mohli připustit. A to je to, jak jsem už o tom před chvilkou mluvil, jak se ty lidi vzdají té svobody. A on mi to vysvětloval, že prostě to zklamání z elit z toho 38. roku a 39. bylo tak obrovské, že v podstatě na tu skvělou vidinu naskočili. A tím chci přeskočit k té současnosti, že my jaksi moc nevěříme, že se společnost zpamatuje a obrodí, když se nastěhujeme 3 miliony Somálců. Já tomu schopen nejsem uvěřit a neznám nikoho, kdo by tomu byl schopen uvěřit, ale zdá se, že ta dikce teda těch lidí, jak o nich mluví docent Robejšek, je jiná. A od toho plyne ta taková určitá nedůvěra a takové to naše zlobení. A myslím si, že i to si uvědomujeme víc než ti oficiální činitelé, aspoň co já mohu sledovat přes média,
že to, co je vydáváno za pomoc, ve skutečnosti je lákání do toho, čemu říkám sociální past, že těm lidem prostě se jakoby slíbí, že se stanou naprosto suverénní součástí, rovnoprávnou součástí té západní společnosti. A přitom já mám známé, kteří emigrovali, a jsou to třeba lékaři a prostě intelektuálové, nebo prostě obchodníci a tak dále. A když jsou upřímní, tak mě sdělují, že se nikdy jim nepodařilo splnoprávnit se v tom Německu, které je nesmírně kastovnické, nevím, jestli to potvrdí docent Robejšek nebo ne, ale co já tedy o tom vím, tak prostě to takhle funguje. Takže prostě si myslím, že jsme přece jenom jako více imunní vůči slibům skvělých ideologií a že i to je to, co se o nás píše do černého notisku, kam se zapisují zlobítkové. Ono je na tom dobré, že, nebo dobré, každopádně zajímavé, že každé to očkování se musí čas od času opakovat. Jo. Když vyprchá, tak se může stát, že bude potřeba nějaký nový šok, nebo... Ještě chviličku. Ještě jenom chvilinku závěrem, aby jsme to tak nějak nechali pěkně vyústit. Já bych vás chtěl přece jenom chytit na nějaké takové té prognózy, nebo poprosit vás o prognózu, kterou doufujeme zažijeme. A sice, jak si myslíte, že ta migrační krize skončí? Co bude ta další etapa? Nebo řekněme to plato, na kterém se ta situace do jisté míry stabilizuje? No víte, ta prognóza krátkodobá je nesmírně dramatická, aspoň tedy moje prognóza, protože samozřejmě to, co se plánuje a slibuje, jsou opět stejné nesmysly nerealizovatelné, jakých jsme byli svědky loni. Je nesmysl, že prostě Turci uzavřou nějaké hranice a dohodnou se z Řeky, nedohodnou. Nemají na tom vůbec žádný zájem, ani prostředky a nechtějí to udělat a budou jenom zvyšovat své požadavky, jak finanční, tak politické. Zase, prej 300 tisíc běženců si vybereme. Jak je vybereme? Podle jakého měřítka? Tam bude fronta, tam bude chodit doktor Mengele a říkat, ty půjdeš, ty nepůjdeš. Rozumíte, když začnete klást takovéto prostinké otázky, jako kdo to bude dělat, jak se budou vozit, kde budou bydlet, co budou dělat, na to nikdo neodpověděl. Čili bude po mém soudu pokračovat to, co se dělo v tom uplynulém roce, to znamená, bude ta vlna pokračovat, budou individuální pokusy o uzavření těch hranic, ať už ve Slovinsku, určitě to udělají Rakušáci, asi to udělají Němci, čili v podstatě ten Schengen se bude takovýmhle způsobem hroutit, nebo ne hroutit, ale prostě zaškrcovat, to je něco jiného než hroutit. A samozřejmě, že ty vládnoucí kruhy, zejména v Německu, budou pod obrovským tlakem a nedovedu si představit, že by to Angela Merkelová vydržela. Co bude po ní, si nedovedu představit, protože já tedy věru nejsem žádný znalec německé politiky, ale prostě nevidím tam nikoho, kdo by jí měl nahradit. A co je po mém soudu naprosto podstatné, je, že to, co je charakterizováno jako pevnost Evropa, což je vlastně normálně fungující hranice, kterou by měl mít každý stát, jo, protože bez definovaného území a nějak definovaných hranic není státu, to prostě je jakýsi prostor, jo, taková nějaká pastvina. Takže na to ovšem nebude vůbec hezký pohled. Rozumíte, když si vezmete, že teďka v Hágu
zvítězil, jak se dalo čekat, zase politicky aktivistický fotografický snímek, jak krstu oponu protahují to nevinné novorozeně, že jako srdcervující, nepochybně srdcervující situace, já to vůbec nesměšuji. Tak to bude čaj proti tomu, co se bude dít na této hranici. A jaký to bude na nás, na všechny mít obrovský jaksi emoční dopad. A co to prostě bude dělat? To prostě si nedovedeme představit. Takže já se myslím, že ten rok 16 bude, ještě nepovede k nějakému vyústění, ale bude se to stupňovat a otázka je, co bude ten zlom, jestli to budou nějaké nepokoje na ulicích nebo svržení vlád. Já bych to nevylučoval. Prostě ten tlak poroste a zejména teda si myslím, že to Německo je na to velice, velice zralé. Daleko víc než u nás, kde se to nám zatím tedy vyhýbá, sem se nikdo nehrne, protože ty dávky jsou tady malé. Takže s touhletou optimistickou prognózou přerušíme my dva tady a poprosíme, nabídneme vám, abyste se zapojili do diskuze a buď to zůstali na tom jídelníčku, který jsme navrhli, anebo prostě ho rozvinuli o nějaké francouzské nebo jiné speciality. Bavíme se tady o politické korektnosti, mohli bychom se bavit o politice nebo i ekonomii. Já jako občan mohu samozřejmě chodit na takovéto osvěžující setkání, mohu, když mám čas, chodit na nějakou demonstraci, mohu prostě zvedat svůj hlas, ale já bych si z této akce rád odnesl něco, návod na něco víc, než to, co teďka říkám, co já proto jako občan mohu dělat. To znamená, kromě toho, že, jak jsem říkal, budu někam chodit, mohu pracovat třeba, mohu volit ve volbách politickou stranu, která třeba zrovna tento problém řeší, nebo v ní mohu třeba i pracovat, ale co proto dělat vás, jako ty, které pokládám za mnohem moudřejší, než jsem já, jaký byste měli, pokud byste měli návod nebo možná nástin toho, co by se mohlo dělat víc, než to, co já jako občan dělám v této chvíli. Děkuju. No, já si myslím, že toho neděláte málo a že smysl setkání takovýchto, jako jsou tady, je, že si lidé jaksi ujasňují svou pozici, nacházejí třeba podněty, náměty k přemýšlení a zejména tedy z popudů, které jsou nikoli souhlasné, protože kdybychom měli spolu všichni souhlasit, tak půjdeme na pivo, uděláme lépe. Takže já si myslím, že vlastně občan, který dělá to, co jste, pane Marso, tady řekl, že dělá hodně, jak kdyby to dělali všichni, takže bychom se možná vyvarovali mnohých jaksi společenských neduhů. No, já mám asi dvě odpovědi. Ta první by byla pomáhat svým vlastním, v tomto případě tedy českým politikům, pomáhat tom, aby si zachovali rovnou páteř, to znamená, aby vnímali to, co si jejich národ přeje, aby se podle toho chovali. Tu tendenci oni nemají, ne proto, že by byli zákeřní nebo zlomyslní, prostě proto, že to je nepohodlné, protože ta pozice V4 je v rámci Evropské unie nepohodlná. To jsou páriové, kteří to cítí v zákulisí i před scénou, jak právě sledujeme. To znamená, pro každého z nás by to byla velká zátěž, přesto se vzepřít a zachovat se jako Maggie Thatcher a říct I want my money back. A opravdu si to prosadit. A proto je potřeba, když prostě to nejsou Maggie Thatcher, bohužel jich je málo takových výrazných osobností, je potřeba jim pozitivně pomáhat, dát jim jasně najevo, my chceme tohleto, to znamená psaním dopisu, interpelacemi, demonstracemi, vším možným, co se dá, co vás napadne. To je ta jedna, řekněme, ta přece jenom odpověď delegování na jiné. Ta odpověď, která se týká opravdu adresně každého z nás,
souvisí s tím, že podle mého názoru je, a ne, to jsem si myslel již před migrační krizí, podle mého názoru je hlavní téma současnosti a budoucnosti bezpečnost. Bezpečnost ve společnosti, která je ze své podstaty labilní, protože máme všechno tak promyšlené, abychom věci dosahovali co možná z největší eficientnosti, to znamená s nejmenším množstvím nákladů dosáhnout všechno, že ty společnosti v optimálním případě se od nich očekává, že fungují jako švýcarské hodinky. V tu chvíli, když vypadne jedno kolečko, tak stojí celá společnost. To znamená, ty společnosti zažívají krizi sebereflexe ve smyslu, co se stane, když něco přestane fungovat, čistě jenom z ní samotné. Co teprve, co se stane, když společnost přestane fungovat, protože na ní někdo zaútočí, a to může být cyber war. To vůbec nemusí být invaze takového toho klasického typu, která je sice možná, ale ne příliš pravděpodobná. To mohou být daleko méně dramatické, aspoň na první pohled, vlivy. A samozřejmě vždycky ve všech ohledech hrozí, poté, co dojde k takovéhle poruše uvnitř společnosti, hrozí destabilizace celé společnosti. Právě proto, že to všecko je na sebe tak navázané, že když přestane fungovat jeden element, vypadne atomová elektrárna, tak máme v nejhorším případě za 3 dny, 4 dny blackout a v tu chvíli zjistíme, že civilizační skořápka je takhle tenonká, ještě tenčí. A když praskne a po 4 dnech praskne, tak máme prvotně pospolnou společnost. A to nemluvím o tom, že se můžou konat migrační vlny, které potom budou jinak definované, nebudou takhle mírumilovné, jako my jdeme za lepšími sociálními dávkami z Polska do Německa. Nebož prostě my jdeme si vzít to, co chceme mít, když věříme těm, a asi není důvod jim nevěřit, kteří říkají, že zhruba 60 milionů je potenciálně schopných se dát do pohybu. No, odhlednu to od toho, co je organizovaný zločin a tak dále a tak dále. To znamená, a teď to, co vlastně si myslím, že by každý z nás mohl dělat, je uvědomit si, že jestliže chci udělat něco pro bezpečnost a stabilitu mojí společnosti, tak to musím dělat u sebe, sám, doma. To znamená to, o čem k čemu by to vlastně směřovalo, je přemýšlet o tom, co můžu udělat jako občan někde v nějakém krajském městě, v nějaké vesničce pro to, aby v případě nutnosti byl schopen bránit svoji rodinu. Takhle pateticky to řeknu. A přemýšlejte o tom, jestli se vám to zdá přehnané nebo ne. Mně se to přehnané nezdá. A jestliže souhlasím, ano, já musím dělat něco pro to, abych chránil svoji rodinu, tak se musím ptát, jsem toho schopen, nechám se vycvičit, absolvuji 3 měsíce nějakého výcviku, jsem ochoten obětovat pár nedělí na to, že se naučím maširovat, operovat v nějakém svazku, v nějaké rotě, že se naučím střílet a že momentálně, nebo že eventuálně budu přemýšlet o tom, jak ty věci vypadají ve Švýcarsku, v zemi, která po 10 let nebyla napadená, nejenom proto, že je tak malá a bezvýznamná, ale hlavně proto, že každý, kdo ji chtěl napadnout, věděl. Tam je odpor na programování. Jsem měl přednášku v Lucernu, vystoupím z vlaku a přede mnou 2 maníci puštičky na zádech a jdou domů, protože byl pátek. A oni si odvezli tu svoji zbraň domů a oni s ní taky umí zacházet, vědí, kam v případě nutnosti se dostavit, co dělat, kdo je jejich velitel, jaké akce je potřeba provést a tak dále a tak dále. To zní marciálně, bojevně. Já se obávám, že proto, abychom zachovali mír v téhleté společnosti, potřebujeme být věrohodně obranyschopní. To nejsme a s naší armádou už vůbec ne. Tak asi tohle. Vítězovánovec, já bych se chtěl zeptat obou pánů. Na internetu teďka se velice diskutuje dánský případ trestního soudu, kdy Dán na Facebooku kritizoval islamismus jako ohrožení dánské společnosti a dánský trestní soud ho za to odsoudil k pokutě. Nepovažujete toto za flagrantní ohrožení svobody slova? Není to politická korektnost v jiném hávu, kdy se zakazuje
podněcovat k nenávisti a tím vlastně se znemožňuje svobodná diskuze o islámu jako takovém? No tak tohle je samozřejmě závažné. Já nevím, jestli všichni slyšeli, rozuměli. Hovořil jste o rozsudku dámském, kde byl někdo souzen za to, že vznášel pochybnosti stran islámu a dánské společnosti. To je samozřejmě zásadní věc. Já jsem byl v sobotu na demonstraci na Klárově a to je to, o čem hovořil doktor Robejšek. Jako nebylo nás tam moc, bylo nás tam asi 100 s bídou. A já jsem tam mluvil o svobodě slova právě o těchto věcech. A šel jsem tam prostě, abych se ozval, protože když se nebudeme ozývat, tak oni to prostě udělají. Oni to udělají právě, že jo, my máme samozřejmě v trestním zákoníku, máme ten paragraf proti, já nevím, jak je to přesně formulováno, že proti menšinám a etnickým skupinám a já nevím, co všecko, podněcování nenávisti a tak dále. Ale prostě tady je obrovský prostor k naprosto svévolné interpretaci, co to je podněcování to. Já jsem slyšel, že hodně daleko v tomto ohledu jsou Švédové. Nicméně, když se oni mají na Wikipedii, je na to celý jeden velice zajímavý oddíl, který se jmenuje Hate Speech. Já teda nevím, jestli to je v české encyklopedii přeloženo. A tam je, to je, pokud vás to zajímá, to je dobře se na to podívat. Tam je to po jednotlivých zemích rozepsáno, jestli oni ty hate speech, to znamená nenávistné projevy, by se to dalo přeložit, jak to tam mají ošetřeno. A i ty Švédové vlastně z toho, co tam píší v té Wikipedii, rozlišují, jestli je to třeba nějaká akademická analýza, anebo jestli prostě je to, když někdo napíše na Facebook, že všichni muslimové jsou zločinci. Jo, prostě oni tohleto rozlišují. Mně osobně tedy je samozřejmě bližší ta americká verze této věci, že prostě si každý říká, co chce. Ono, ten hate speech samozřejmě existuje v našem, zejména internetovém prostředí, velmi široce a mě to jde na nervy od toho roku 96, kdy jsem založil Neviditelného psa, neprozřetelně jsem tam otevřel prostor určitému typu lidí, ale časem jsem si řekl, ano, ono to k tomu patří. To je jako kdybyste zakázali vstup do tramvaje páchnoucím občanům. Jo, a teďka. Kdo rozhodne, kdo páchne? No tak každý páchne. A teďka jak? Jo? Někdo víc, někdo míň. Jo? Bude čichací komise, bude policajt vybaven baňkou, že jo, která z červená. Rozumíte? To je absurdní, co říkám. Ale když to převedete do této roviny, tak to je ono. Co to je hate speech? Já si skutečně myslím, že jsou rozdíly v náboženstvích, jak fungují, jaký mají vliv na společnost. Domnívám se, že protestantské církve mají pozitivnější vliv, protože když se podíváte na protestantské společnosti, tak mají vyšší životní úroveň, vyšší míru svobody, jo, než ty katolické. No a že jako v podstatě nejhůř málo platné s odpuštěním je na tom ten islám. Když si vezmete, že Indie pod správou královny Viktorie byla jedna Indie od Ceylonu až někam tamhle do horucích pekel, pak se to rozdělilo podle náboženství a dneska třeba hinduistická část Indie je úplně jinde než muslimský Pakistán. To o něčem svědčí. A je to hate speech? Asi by mě v Dánsku
už tamhle čekali prostě páni s placetou čepicí a odvlekli by mě někam do šatlavy. A bylo by to dobře, já myslím, že ne. A zase bychom měli tedy to jaksi se proti tomu stavět, protože nakonec ty zákony schválí politici. A když budou vidět, že prostě je kvůli tomu nezvolej a oni se budou muset živit občanským zaměstnáním, no tak oni ten zákon dělat nebudou, když by viděli, že jdou proti příliš silnému větru. Takže prostě je potřeba, jo, s tím já naprosto souhlasím, dělat vítr, a i to, že tady o tom mluvíme, si myslím, že je takový malinký větříček, ale třeba je to nějaký větříček. No já bych k tomu dodal jenom takovou jako facetu tohohle problému. To jsem asi mínil, když jsem hovořil o tom, že to přesahuje do legislativy, ale to vlastně nechci říct. Já chci říct následující, že když přemýšlíme o tom, jaká je vlastně filozofie, jaká kauzalita vězí za tím, že se některé věci nesmějí říkat, tak za ním vězí poměrně dětinský předpoklad, že tak nebudou. Když o něčem nebudeme mluvit, tak to nebude. A naopak, když o něčem budeme mluvit, tak to bude. A všichni víme, všichni jsme tady dospělí, mezi námi děti nejsou, že to tak v životě nefunguje. A z toho pro mě plyne, že to je špatná cesta. Špatná cesta i vzhledem k tomu, co jsem řekl úplně na začátku, když jsem se pokusil definovat politickou korektnost, ohledně toho poznávacího prvku, který souvisí a je zakotven v každé diskuzi, přesně tak, jak říkáte, pane Nefe, jde o to, aby spolu soupeřili myšlenky. O nic jiného nejde, než stejně jako je genetická evoluce, tak je evoluce myšlenek. A myšlenky, které přežijí, znamená, že obstály na nějakou dobu v soutěži jiných myšlenek. Když ale některé myšlenky zakážeme a některé přikážeme, tak objektivně ta společnost hloupne. Protože tam neexistuje právě ta možnost zjistit, jestli ta či ona myšlenka je správná. Zjistit se to dá jenom tím, že se lidé podle té myšlenky nějakým způsobem snaží chovat, ale svobodně. Nikoli, protože jim to je přikázáno a že jinak přijdou za katrný, protože svobodně se rozhodnou, ano, já zkusím žít podle tohohle toho názoru. A když se mi to ověří, tak to řeknu svým dětem a oni to zkusí taky a pak ta myšlenka najednou je silná. Ale určitě se nestanou věci skutečností tím, že je přikážeme a když někdo bude říkat, že takové nejsou, že ho za to zavřeme. To bezesporu ne. Tu zkušenost máme, myslím, právě v téhleté společnosti ještě hodně živoucí. To je ještě to očkování tady, to docela funguje přesto, že tady máme už taky takové apoštoly politické korektnosti. Marek, moje jméno. Já budu velice stručný, prosím vás. Já jsem ekonom a jsem přesvědčený, že jde o vrcholnou etapu koncentrace kapitálu, kdy skutečně bude, nebo už běží prorůstání kapitálu do řízení státu, ty oligarchové a všechno, o čem se mluví, což znamená tlak na likvidaci demokracie, protože ve firmě nemůžete mít demokracii, tam musíte velet podle pravidel samozřejmě, ale ne se moc dohadovat. K tomu, co tady jste říkali, já teď nevím, který z vás, to je jedno. Idea bohužel většinou končí jako ideologie. A může to být náboženská, může to být jakákoliv. U islámu se obávám, že je ideologie od samého začátku, ale já jsem byl párkrát v Káhiře a tohle, kde tam ty muslimové nevadili. Já jsem tam byl na návštěvě a oni žili ve svém prostředí. Že jo. Takže rozhodně nesouhlasím s tím, to, co jste říkali, ne, že to říkali jste pravdu samozřejmě, když ti Dánové říkají, máš jiný názor, ty je nenávidíš. Proč bych je měl nenávidět? Já mám jenom jiný názor a nechci být, aby jsme byli spolu. To je všecko. Když mě mládí slečna nechtěla, tak jsem taky neřekl, že ona mě nenávidí. Ještě jsem to zatajil před kamarádama. Dál, co se tady děje, všecko. To je prostě systém oblbování, tedy to takhle neslušně, jo. Začíná to prostě masivníma
reklamou, hloupými seriály a tak dále. A smysl je ten, aby jsme přistoupili na to podmínku nebo tu realitu, že jsme, tedy já už jsem důchodce, ale že jsme pracující, to znamená, bude se o nás kapitál starat, aby jsme byli schopni pracovat, a že jsme spotřebitelé, bude se o nás starat, aby jsme byli schopni spotřebovat, a tím to všechno končí. Na nic jiného nás nepotřebuje. Děkuji vám. No, já nevím, jestli to je otázka, je to spíš konstatování, a možná, že tady někdo má otázku. Já jako čímž s vámi nepolemizuju, ale... Můžu? Tamhle pan v červeném a tamhle potom ten brýlatý pan v tričku, jo? Čili ten pan v tom červeném se hlasil dřív. Dobrý den, já se jmenuji Jan Kubr. Já bych se chtěl zeptat, nedávno proběhla v Evropě finanční krize, ve které tedy Německo diktovalo jižním státům eurozóny rozpočtová fiskální pravidla. V současnosti přes tyto státy přichází do Evropy 10 000 migrantů, hlavně přes Řecko. Nedělají to možná ti Řekové tak třeba na schvál, že ty migranty schválně nechají jít, aby to těm Němcům takhle lidově osladili? A ještě bych se chtěl zeptat, co také Němci vlastně od těch imigrantů čekali? My jsme tady v českých médiích mohli slyšet, že pomalu sem jde výkvět americké Ivy League, zatímco nyní se dozvídáme, že mezi těmi migranty je značné množství analfabetů, kteří v naší společnosti budou s prominutím k ničemu. A také bych se chtěl zeptat, jestli ty imigrační smlouvy již nejsou zastaralé. Byly koncipovány například ta ženevská smlouva o uprchlících v roce 1951, kdy tedy ještě Evropa byla v šoku z holokaustu, byl nedávno ustanoven východní blok. Jestli by ty smlouvy také nechtěly nějak přepsat. A na závěr, ono se dost často mluví o tom, že ti migranti nejdou zastavit. Já upřímně řeknu, já se zajímám o vojenství, o vojenskou historii a znám bojovou sílu řecké armády, a tak ať mi nikdo neřekne, že by například nebyla schopná posílit Frontex, když ve válečném stavu má řecká armáda 320 tisíc vojáků, což je 40 tisíc více, než měli Američané během druhé invaze do Iráku. Děkuji. Já jenom tady velmi stručně, protože vy budete hovořit o tom Německu, které důvěrně znáte. Jste chápal Donaty s těmi zastaralými zákony o azylu a o těchto věcech. Ti lidé, kteří ty zákony psali, určitě nepředpokládali, že půjde o 100 000 lidí. To šlo o politickou situaci, kdy prchali jednotlivci, a samozřejmě, že ti jednotlivci potom dostávali azyl ve svobodných státech a bylo to nějakým způsobem kodifikováno v zákonech. Ale nikdo nepředpokládal, že jich bude milion. Takže to je jedna věc. Jiná věc je, že je asi dnes za stávajících politických podmínek nemožné to změnit. Jako nedovedu si to představit. A co jste říkal o tom vojenském aspektu té věci, s vámi naprosto souhlasím, a to je to, o čem jsem hovořil před chvílí, že kdyby se to mělo spustit, tak to nebude hezký pohled. To bude strašné. Ono stačí, když je demonstrace. Já jednou viděl v Bratislavě na nádraží, jak policajti ožralýho, který se tam pral, zatýkali. No to byla řežba, mně se zvedl žaludek a dodnes je mi šoufl z toho, když si na to vzpomenu. Rozumíte, každé násilí, i když je takzvaně v dobrém, nebo dobře nasměrováno, tak je velmi na pohled neestetické a my to nebudeme snášet. Bude to strašné. Ale dojde k tomu, že to je jasná věc, že abych navázal na tohleto vaše extempore, to není jiná cesta, než násilím zastavit migrační proud. To si uvědomuje každý. Jediná možnost je to násilí rozporcovat tak, že Rakousko řekne denně jenom 80 lidí, a jednoho dne řekne už nikoho. A spoléhá na to, že se mezi tím v těch
týdnech a měsících, kdy bude jenom 80 lidí puštěno do Rakouska, se roznese zpráva po celém tom treku, který se táhne až někde do severní Afriky nebo do Sýrie, už se nebere. A pak, jako vždycky, ten dát se do pohybu a opustit svoji zemi je vždycky otázka kalkulu toho, co mi vlastně tlačí pryč a co mi přitahuje odejít. A zatím je jasné pro většinu lidí, to vidíme i na tom množství, že to tlačí mě pryč je velmi silné a i to, co mi láká odejít, je pořád velmi silné. Teďko postupně odpadává ten motiv, co mě láká odejít, protože nejenom to, že ve Finsku jsou dlouhé zimní noci a je tam zima vůbec a lidi tam nevidí rádi jiné barvy kůže, ale i to, že sociální dávky, které doposud byly placené, se postupně ořezávají, to jde pomalu, ale jistě, a že se hranice, to znamená ten vstup, zužuje. A já si myslím, že to může být vlastně jediná záchrana, jestli nějaká ještě pro kancléřku existuje, pro Angelu Merkel, že dříve, než prohraje příliš mnoho voleb po sobě, ve smyslu těch spolkových zemí, teď 13. března jsou tři na řadě, tak dojde k tomuhle tomu vyschnutí přílivu migrantů. A pak by to mohla ještě nějak ustát, ale jestliže k tomu vyschnutí přílivu migrantů nedojde dost rychle, a to by muselo být hodně rychle, a jestli ty volby prohraje CDU-CSU hodně ostře, tak si nemyslím, že má zrovna dobrou budoucnost. To asi k tomu, i co si slibovali vlastně od migrantů, ještě k tomu možná ještě pár věcí řeknu. Nejdou zastavit, samozřejmě, že jdou zastavit. To je k té poslední otázce. Ty první dvě, které byly adresovány přímo na mě, já si nemyslím, že to Řekové chtějí Němcům osladit. Oni v té pozici nejsou ve skutečnosti, protože jsou pořád ještě příliš závislí na té finanční infuzi, kterou vlastně kontroluje pořád Německo, byť i to běží přes Evropskou centrální banku, ale všichni víme, jak se ty věci odehrávají v zákulisí. Já si myslím, že třeba tam je, co si jako řekl bych německy, tedy Schadenfreude, to zná radost z toho, když se někomu něco rozbije, heleďte vy Němci, teď vám tam posíláme hosty, které si většina německého národa nepřeje, ale ve skutečnosti záměr vlády to není. Záměr vlády pana Tsiprase je, myslím, a to nekritizuji, to spíš říkám s takovým, jako s obdivem pro jeho chladnokrevnost, s obdivem pro to, jak se stará o řecké národní zájmy a s podivem nad tím, že to ze sebou ostatní nechají dělat, to je asi to hlavní, co mi přímo šokuje, je vytáhnout z Evropy ještě více výhod, než již tak Řecko z Evropy vytáhlo a vytahovat bude. A je to právě ta funkce toho, že to ze sebou ještě nechají dělat, že to dělat může. Protože v tu chvíli, kdyby německá kancléřka nebo kancléř řekli dost, buď to budete bránit, kontrolovat svoje hranice, což můžete, a nebo nedostanete žádné další finanční prostředky, tak jsou karty jasně rozdané a najednou bude řecká armáda fungovat naprosto skvěle. To samozřejmě, že to všecko vojensky jde. Co si od migrace slibovali prostí Němci, nevím. Já se stýkám samozřejmě hlavně s prostými Němci, ale nemůžu to kvantifikovat v tom smyslu, že řeknu, všichni si myslí to, co ulice, kterou znám, dobře, protože to by opravdu nebylo seriózní. Já si myslím, že prostí Němci od toho nečekali vlastně příliš mnoho. Jim bylo řečeno, co od toho mají čekat a ta první fáze byla taková, jak jste ji trošku ironicky a pravdivě popsal, přicházejí odborníci. Máme demografický problém, potřebujeme mladé lidi, to jsou ti, kteří budou jednoho dne platit vaše penze, a sice hodně brzy, tak je koukejte přivítat. Buďte rádi, že jdou, protože kdybyste měli svých dětí vlastních dost, tak by tenhle ten problém neexistoval. A navíc Německo je v boomu, to znamená, chybí nám pracovní síly, pracovní síly přicházejí, radujme se z toho, willkommenskultur, to znamená to prostě ta kultura vítání.
To byla ta první fáze a v ní byla, a to je třeba říct naprosto férově a to říkám upřímně s velkým obdivem, v ní byla velká porce soucitu, ochoty pomoct, nezištnosti, všechny ty krásné vlastnosti, které tolik tak málo lidí opravdu má a žije. Ty tam v tom byly zúčastněné. Ten národ, ve kterém já žiju 40 let a více, ten národ má spoustu úžasných vlastností, pracovitost a kreativita a tak dále, to je všecko to, co všichni víme, ale i tuhle tu vlastnost, že je ochoten a schopen se dělit, že chce pomoct, že ví, že se jemu vede dobře a že chce těm ostatním prospět. A ten první impuls byl z velké části, nemůžu to kvantifikovat, ale byl tenhle ten. Tam se dějou hrozné věci a my těm lidem jsme svým způsobem morálně povinováni pomoct. Teď mám dojem, že tenhle ten impuls se právě na základě všech těch okolností migrační vlny vyčerpává. Protože najednou Němci zjišťují, byť se třeba i tomu poznání brání, protože když mám určitý názor, tak mám nerad něco, co ten můj názor zpochybňuje, tak na chvilku se tomu bráním, když je těch informací protichůdných mnoho, tak mi nezbyde, než ten můj původní názor revidovat nebo aspoň utlumit. Zjišťují, že ti, kteří utíkají, jsou často ti, kteří už po léta žijí, samozřejmě, že ne v ideálních podmínkách, ale určitě ne v ohrožení života v tureckých utečeneckých táborech, mají tam svoji existenci a zjistili, že se jinde mohou, že se jim jinde může vést lépe. To je naprosto pochopitelná a legitimní reakce, ale není to to, proč byl ten německý národ ochoten opravdu lidem, kteří utíkají o holý život z rozbombardované země pomoci. A tenhle ten motiv, který byl úctyhodný, i najednou se dostává do konfrontace s tímhletím poznáním a mezi tím se samozřejmě ukázalo, že 60% jsou negramotní a že minimálně až tak druhá, spíše třetí generace bude opravdu schopná platit ty penze, protože my známe z vlastního německého publika, obyvatelstva, víme to, že tam jsou prostě lidé, kteří žijí na sociální podpoře, jednou v ní začali, tak je velká pravděpodobnost, že i jejich děti zůstanou na té sociální podpoře. No, taková ta struktura nějakého budoucího osudu. A je pravděpodobné, že lidé, kteří přicházejí z úplně cizí kultury, budou mít ještě mnohem horší, těžší pozici se akulturovat, přizpůsobit té nové kultuře, protože tam už to začíná i jazykem, který ten prekariát německý, ten ovládá. Zatímco, když přijde někdo, kdo je vlastně svým povoláním pastevec a má se integrovat do hypermoderní společnosti a ještě neumí tu řeč, ani neumí číst a psát, tak je pro něj ta bariéra tohleto všechno na sebe vzít mnohem vyšší, než se spolehnu na to, že ty dávky prostě budou nějakým způsobem měsíčně přicházet. A nebude to ten ideální stav, který jsem si vysnil, když jsem odcházel z Turecka, ale bude to přece jenom velmi pohodlné a pohodlnější než to, co bych měl doma. A to je asi to, co je normální ekonomie lidského chování. Já si myslím, že dokonce mnozí z nás, mě včetně, by tohleto kalkulovali. Co mi stojí nějaká nejistá budoucnost a co mi stojí jistá, byť i třeba skromná současnost. A tenhle ten kalkul nepovede určitě k tomu, že z lidí, kteří přicházejí z cizí kultury, s nevybavení jazykem, nevybavení vzdělanostně, vznikne velmi rychle to, co by mohlo jednoho dne opravdu financovat německé penze a posilovat německou společnost. Tam potenciálně bezesporu z té turecké menšiny těch takzvaných gastarbeiterů nebo té italské, která přicházela po druhé světové válce, samozřejmě vznikly, vyrostly elity, lidé, kteří jsou dneska profesoři, kteří dneska pracují v politice, kteří vedou firmy. Samozřejmě, ale ta věc trvala a měla určité předpoklady. A tady v téhleté populaci ty předpoklady nejsou dány, se obávám. Tak to asi všechno. Dobrý den, mé jméno je Kubíček. Já bych se rád vrátil trochu k tématu, který dalo jméno této přednášce, protože už od začátku cítím v té definici politické korektnosti, která tady padla,
jakoby, že dobře popisuje ten princip, jak ovlivňuje negativně teda tu společnost přes ten dopad na ty zákony a na tu legislativu a na to, že se vlastně je absence konkurence myšlenek. Ale to, co mi tam jakoby pocitově už od začátku chybělo, třeba i z minulých přednášek, co jsem si vyslech, jakoby je ten důvod, proč to funguje tak široce, protože když potkávám každodenně lidi, tak to nejsou ty elity, to nejsou ty lidé, kteří můžou kalkulovat, nebo u nich funguje ten princip, že jejich hlas je slyšet a že můžou ovlivňovat, ale i běžní lidé, když to řeknu, někdy se tady říká jim kavárna, někdy jsou to prostě prostá nějaká sociální skupina, tak funguje a jako i citově tu politickou korektnost jako obhajují. A když jsem se jakoby nad tím zamýšlel, nebo přicházel jsem, čím to uchopit, a tak mě inspirovala i ta definice vlastně dekadence společnosti, jako nějaké pokřivení nebo překřížení hodnotových, jakoby žebříčku hodnot, která vychází z toho, že vlastně ty lidi, ty běžní lidé, cítí vnitřně nebo myslí si, že by měli cítit, že třeba takový právo člověka na to, aby nebyl dotčen nějakou informací, kterou někdo řekne, je nadřazeno tomu, že ten druhý člověk si může říkat, co chce. To znamená, jakoby to, jak tito lidé říkají, že politická nekorektnost je vlastně hulváctví. Jo? Ti jakoby imperativně jakoby vyzdvihnout tu hodnotu, že když nikdo nebude ublížen, je tak vlastně, to je to, co teďka naší společnosti už chybí. Už máme jídlo, už máme svobodu, nikdo nás nevraždí, ale ještě spoustě lidí, zvlášť třeba ani ne těm konkrétním lidem, kteří to hlásají, vidí, kteří si myslí, že jsou dotčeni tím, že jako jim bylo ublíženo slovem, jo? Že jim někdo něco připomněl a že to vede ale do extrému, to nikdy nebude naplněno. Vždycky, když už se zakáže mluvit o nějaké úrovni, jako co se mě dotkne, že třeba barva pleti se nesmí vůbec zmínit, tak pak už si vymyslí ta politicky korektní společnost další. Mikroagrese v Americe, teďka nový pojem. Vlastně, že už hledají úplně nesmyslný detaily, kterých by se člověk měl vyvarovat. A vlastně z toho ještě bych chtěl přeskočit malinko na jednu věc, když jsem se bavil takhle s jednou mojí známou a bavili jsme se o tom, jak zastavit migraci. Já jsem říkal přesně to, co jako všem před 30 lety zpětně by byl do smíchu, kdyby někdo řekl, to nelze zastavit, já říkám. No tak škoda, že na to nepřišli generálové za první světové války, protože by vlastně se sebrali, jenom přešli tu hranici, že to asi nejde. Jako jenom by to asi bylo znamenalo to, že ty lidi musí se zastavit násilím na hranici. A ona na to mi řekla, to jako střílet do neozbrojených lidí jenom za to, že někam chtějí se přesunout. Já říkám, no, když to budou chtít dělat i přesto, že na ně, tak asi ano. A ona řekla, to je tak hrozný, tahle ta vize, že nemůže být pravda. Vlastně vznesla něco jako estetické kritérium pravdy. A načež vlastně řekla, to je tak ošklivá pravda, že pojďme hledat nějakou hezčí a v duchu vlastně zakažme tuhle ošklivou a pak se vracíme k tomu, jako, že je to ta naivní dětská představa, že když něco o něčem nebudeme mluvit, že to nebude. Ale jakoby tam, že lidi si vybírají tu pravdu, která se jim líbí, to je známý. Prostě dejme víc peněz na školství a budeme mít chytřejší děti. Jo? Je to hezký, budou bohatší učitelé, tak si tomu lidi mají věřit. Ale že je pravda ošklivá, tak nejme nějakou hezčí. To myslím, že je jeden z možná z principů té politické korektnosti, která jako to žene od těch lidí, kteří z toho nemají žádný, ten člověk nemá žádný benefit z toho, že se chová politicky korektně. Ale proč to jako vnitřně dělá? Na tom pak těžejí ty, kteří tu politickou korektnost využívají už jako záměrně a s nějakýma těma. Takže tohle asi jakoby náměty nebo otázky k zamýšlení. No já myslím, že jste to charakterizoval velmi, velmi dobře. Já s vámi naprosto souzním a jenom bych to nějakým způsobem třeba vyjádřil jinými slovy. Samozřejmě existuje spousta dobrých vlastností, ale když ta dobrá vlastnost hypertrofuje, tak se mění ve špatnou. Že? Takže když jsem spořivý, no tak spořivost je dobrá vlastnost, ale když jsem lakomec, tak to je špatná vlastnost. A takhle bychom mohli pokračovat a
tohle to, jak jste to jste charakterizoval podle mě velmi, velmi přesně, že to je vlastně hypertrofovaná ohleduplnost a ve společnosti pak roste taková jakási neuroza a víme dobře, že jakmile se ustupuje neuroze, tak ta neuroza narůstá. Že? A takže třeba taková neuroza, jaký pozoruju třeba z mého oboru fotografického, je taková, jak jsou lidi najednou, že nechtějí být vyfocený. Jo? To prostě, jo, že se jim ubližuje. Jo? A to je jako, že se ho nechci dotknout, ale on pak se ho dotkne člověk čímkoliv. Není nic, když si umanete, tak se necháte dotknout čímkoliv, že? Takže to jste řekl velmi, velmi správně a nicméně to vede k takovému pochmurnému závěru, že asi se to nedá zastavit. Prostě to je nějaký takový jako proces, že budeme ohleduplní a pak budeme ještě víc ohleduplní, ale pak najednou jako lidi začnou být citlivější ještě na něco víc. Já bych to charakterizoval a ono to souvisí, myslím, s tou uprchlickou krizí i s tou politickou korektností, že jsou dvě věci, na které lidi obrovsky ochotně přistoupí, a sice, že mají na něco nárok a že se jim křivdí. Jo? Tomu uvěříte okamžitě. Když já vám nakecám, že máte nárok tamhle a najednou prostě, a já jsem ten ukřivděný a teďka, když vám začnou nadbíhat a říkat vám, opravdu vám křivděj, tak ještě víc budete ukřivděný a celý ten proces bude akcelerovat. Takže to souvisí podle mě velmi z úzce tou imigrační činností, že prostě ty lidi mají. Mě to napadlo, když jsem viděl fotky z takového toho tábora, co je v Calais, a tam mají veliký nápis Human Rights, jo, čím chtějí říct, že jim je ubližováno, no tak oni prostě chtějí ilegálně přejít hranice a je jim ubližováno tím, že je tam nechtějí pustit, jo, to je jako podle mě absurdní, ale oni tak cítí, protože tam chodí lidi, kteří je ubezpečují, že mají pravdu, a to je ještě jeden prvek, o kterém jsme tady nehovořili, takový ten lidskoprávní aktivismus, který vlastně tu destrukci jako zevnitř jaksi podniká, prostě zaměřuje zevnitř, takže vlastně celou tu situaci zhoršuje. Bych se pokusil zakotvit do nějakého takového vzorce nebo nějaké takové vývojové struktury. Já mám dojem, že to, co jste popsal, je naprosto přesné, že to souvisí s, řekněme teď v úvozovkách, s přehnaným úspěchem západní civilizace. My jsme prostě velmi úspěšná civilizace. A ten úspěch civilizace se měří průměrného člověka, a to je naprosto legitimní, zejména tím, jak se mu vede. A když se mu vede dobře, tak je to přesně to, co si myslí, že je v pořádku, že by to tak mělo být, a hlavně od toho okamžitě odvodí a je v tom taky živen linearitu. To znamená, takhle to půjde dál, povede se ti stále lépe. Že? I ta ideologie růstu, o které vy jste hovořil, zprostředkovaně nebo ne, souvisí s tím, s tou představou, že růst bude ekonomika pořád a z čehož bude údajně plynout, že se nám povede stále lépe. A to je prostě to je ta přímá úměra, ta představa, že věci půjdou pořád dále a budou stále lepší, ve které není vůbec žádné místo, protože najednou přijde historický zlom, že se věci můžou stát úplně opačně, že ta linearita neplatí, že vůbec není zákonitá, vůbec není zajištěna, naopak je to spíše výjimka z pravidel. A že něco takového, jako povede se nám stále lépe, nám nedává v žádném případě
nárok od toho odvozovat, ale přesto to se právě v těch západních společnostech děje, odvozovat nebo extrapolovat to i do té oblasti, budeme mít stále více rovnosti, nejenom stále více blahobytu, budeme mít stále více rovnosti a tam jsme u toho, o čem vy jste hovořil, že už se potom až neuroticky hledají rozdíly, kde ještě někdo není rovný, aby se to vyrovnalo, protože i tady je taková ten svod linearity, bude to stále lepší a musíme najít ještě ty poslední chyby, aby i to lepší bylo ještě lepší, které nakonec zrovna tak selžou a zvrátí se, přesně jak říkal pan Nev, zvrátí se do nějakého takového ideologického přehnaného postoje očekávání, že věci se prostě musí dotahovat úplně do absolutního konce, kdy již není nikdo, kdo by byl nějakým způsobem znevýhodňován nebo zpochybňován. A abych slíbil, nebo splnil to, co jsem slíbil, že to chci zasadit do nějaké struktury, tak já si myslím, že z toho východisko je, které není ale příliš veselé, a sice ekonomický kolaps, který nás dovede zase do toho, že si uvědomíme, ekonomika není schopná generovat blahobyt do nekonečna, nám se nepovede pořád stále lépe a tím se samozřejmě zpochybní i všechny s tím spojené předsudky o tom, na co všechno máme právo. A tím se samozřejmě i zdiskreditují ti, kteří říkají, všichni máte právo na všechno a najednou začnou být zase ty elementární věci důležité. Ekonomický kolaps si nepředstavuji vyloženě drasticky, ale v každém případě je to jedna z možností, ale spíše si ho představuje jako dlouhodobou ekonomickou krizi, která nám ukáže, že technologie není optimální řešení, že akumulace kapitálu není optimální řešení, že musíme nacházet jiné hodnoty než materiální hodnoty a že se musíme podle toho i zorientovat ve společnosti a v jejich pravidlech. To znamená říci znovu a přesněji, co je číslo jedna a co je číslo dvě, co je důležitější a co je méně důležitější, kam můžeš, kam nemůžeš a když někam chceš přesto jít a oni nechtějí, abys tam šel, tak je to tvůj problém, ne těch, kteří nechtějí, abys tam šel. A tyhle ty věci se ale dají zažít a řekněme takové nějaké skupinové terapii opravdu nacvičit jedině, když ta společnost jako taková se dostane do té situace, kdy najednou si uvědomí, jak pofidérní, jak nejisté jsou základy jejího materiálního blahobytu, v jaké zlomové době vlastně žijeme a trošku si k ní přičichne. Já bych nám nikomu nepřál, aby jsme si dali plný lok a dva panáky, než aby si trošku přičichli k tomu, jak vypadá reální život a uvědomili si, že žijeme na ostrovu blažených, který je ohrožován ze všech stran a ohrožuje sám sebe, a to je to nejhorší. A přestali aspoň ohrožovat sami sebe a bránili ten ostrov blažených. Jak se představila, jsem Václav Vlk starší, který mě znají snad neviditelný obsah. Tamhle je šéfredaktor. A pánové, vy oba dva jezdíte dost po světě, což se mně taky povedlo, aspoň po Evropě. A chtěl bych říct, že tady se nemluví o tom, že politická korektnost, teďka to říká pan docent Robejšek, je poměrně úzce prostorově po zemi rozšířený názor a je ovlivněný taky tím, kdo ji říká. Politická korektnost přece začala u levičáků ve Spojených státech, ve spojení s jejich, řekl bych, určitou náboženskou představou o spravedlnosti. Přenesla se do Evropy, kde dostala úplně jiný nádech, protože se přenesla do jiné kultury a představa, že by třeba v Rusku existovala hromadná politická korektnost, je blbost. To nikdo z nás nevěří. Jenže problém tady máme, že při politické korektnosti se nemluví o národech, pan docent Robejšek o tom trochu mluvil, Ondřej taky, jde o to, že v Evropě bohužel část té severské kultury, to znamená Švédové, Norové, ale hlavně Němci, do toho přinesli nacionální prvek.
Němci tím, začalo to ne tím, že by jako nebo říkali rovnou nahlas, že jsou nejlepší. Ale v okamžiku, když se spojila Evropa po roce 90, tak vystupovali z pozice, že oni jsou ti, kteří budou zachraňovat ty zaostalce z východu, a to včetně svých vlastních. To je ona slavná věta, když Helmut tam říkal Wir sind ein Volk a ze spoda z náměstí znělo Wir auch od východních Němců. A v současné době, když prošlo v podstatě bez protestů v Německu šílená vlna ekologizace, šílená vlna větrníků, těch fotovoltaik a roznášení názoru, a to včetně teda přenášení názoru o tom, jak jsou ti muslimové vlastně úžasní, narazilo to na hranice, protože ta část, která si pamatuje německou okupaci a která se pamatuje taky ruskou okupaci, to znamená včetně východního Německa, na to má jiný názor, má jinou historickou skutečnost, jinou historickou paměť. To znamená, že tyto věci, ty dva tábory jsou nejsou schopni spolupracovat. Protože každý stojí na úplně jiný zkušenosti svojí. Německo nikdo nikdy nechtěl vyvraždit, Francii taky nikdo nikdy nechtěl vyvraždit. Ale východní Němci už si tak jistý nejsou, jak to ty Rusové s nima chtěli, a východní státy Evropy a střední si taky nejsou jistý, jak to s těma imigrantama, kteří přišli, jsou, jak to funguje. Taky je tu věc, o která se nemluví, a když mluvím s Němcema, a Němci předstírají, že mluví o něčem jiným, nebo předstírají, že je to blbost, proti muslimské imigraci se ozývají státy, kterým vlastně z jejich území byli vyhnáni Němci po druhé světové válce. A Bavorsko nebo Německo zase na druhé straně říká, my jsme dokázali přijmout 12 milionů imigrantů Němců a fungovalo to bezvadně, tak to musí fungovat i s těma muslimama. To jste, pane docente, určitě musel slyšet, protože to říkají mě ty lidi tam. Takže je to otázka ještě složitější, nejen o to, že oni se na nás dívají jako na zaostalé. Německo, velká část, nebo ta část kolem Merkelové, začala mít dojem na základě průzkumu veřejného mínění, že když vyhoví tomu, co se předstírá, že je pravda, získá zvláštní poslání, jak bude ovlivňovat nejen ten národ, ale i ty státy kolem. Když si přečtete Machiavelliho, tak je to jasný, on to tam říká. Když nemůžete jít vpředu, to je, myslím, příklad Merkelovi, nemůžete jít vepředu, že ona řekla před několika lety, že multikultura zklamala. Řekla, že nefunguje ekologie. Ale když zjistila, že nemůže zastavit tenhle systém, postavila se do čela. A dneska celá Evropa odnáší vlastně toto překlopení části Německa do ideologie moudřejších, spravedlivějších, vzdělanějších. A přitom uvnitř v Německu roste veliká nespokojenost. Já si myslím, nevím, pane docente, jak vy se na to díváte, já si myslím, že má pravdu Ondřej Neff, když říká, že se nebude dát už zabránit těm muslimům, kteří tady jsou, v Evropě myslím, aby se neetablovali tady v tom smyslu, že tady zůstanou žít, neetablovali se ne společensky, ale vytvoří tady svoje skupiny, vytváří tady takové, budou dělat takové ty malé chalifáty a jednotlivé spolky. A já jsem viděl jediné místo, kde to někdo vyřešil, a to protože léta dělám se Španělama, jezdím tam, tak v městě Elche, to je tam dole na břehu,
kde někdy kolem roku 95 bylo plno Arabů a už bylo nebezpečné tam chodit, když tam nějaká ženská, která měla krátkou sukni nebo něco, ty Arabové tam takhle vše postávali a opruzovali. A já jsem tam přijel za asi 6 let a říkal jsem, hele, tady nejsou žádní Arabové. Kde jsou? No a ty místní mi říkali, no tak Guardia Civil na několik týdnů odjela. Už tam nejsou. A to si udělejme, že dneska ve Španělsku nemá tak velký problém s muslimama, protože všichni muslimové vidí, že pojedou do Maroka. Okamžitě. Takže těch problémů s tou politickou korektností, se, jako tam se jich plete hodně dohromady. Jaký na to máte názor? To, myslíte si, že to jde jenom vyřešit jenom tím konfliktem, nebo bude potřeba změnit tu společnost celou? Děkuji. No, spíš to byl takový koreferát, nemám nic proti tomu, ale ten Byzant vyvolal u mě velmi se snadno taky koreferát, a to nechci, protože to by potom asi nedávalo moc velký smysl všem ostatním. Ale možná pár poznámek. Určitě existuje, co si jako am deutschen Wesen soll die Welt genesen. To znamená, podle německé povahy se má svět zlepšit. A to říkám zcela věcně, neironicky, protože spousta věcí je, které bychom si mohli od Němců převzít. A bylo by to jenom dobře. Ale k tomuhle am deutschen Wesen patří právě i ta srdcerivnost, to přesvědčení, se kterým tuhle větu, i když ji třeba nevysloví nikdo, jakým se způsobem cítí. Sice my jsme na správné straně a ti ostatní jsou pomílení. A my jim to jenom musíme dostatečně důrazně vysvětlovat. A teďko myslím důrazně opravdu jenom v tom literálním slova smyslu. A oni už pochopí. To je jeden element. Druhý element je, že je to 80 milionů lidí. To je nejsilnější země Evropy, početně a hlavně ekonomicky. To znamená, je zcela logické, že tam vzniká cosi jako sebestřednost, která má i hodně podstatnosti. To znamená, je zdůvodněná sebestřednost ve smyslu, my platíme víceméně muziku, tak chceme vědět nebo určovat, co se bude hrát. To znamená, tím spíš, že víme, co je správné. Další aspekt je poměrně málo uchopitelný, asi málo známý je to, že to souvisí hlavně teda s ekologií, že v Německu existuje tradice, a to všecko říkám velmi věcně a s obrovskou úctou k té zemi, které jsem za tolik věcí vděčný, že se to v podstatě nedá vypočítat. To znamená, jestliže kritizuju třeba německé státníky, tak ne proto, že chci kritizovat Německo, nebo že si myslím, že Německo si je nezaslouží, že si zasloužil lepší. Ale v tomto případě to je něco jako vlastnost, jako přesvědčení o tom, že příroda je víceméně identická s božským principem. A to neironicky. To je, prostě tam je velice intenzivní, emocionální vztah k přírodě, který mně osobně je taky velmi blízký, takže s tím mám vůbec žádné potíže. Ale od toho se velmi snadno odvozuje potom takový fundamentalismus, jaký používali zelenáči, jaký nakonec, na jaký reagovala Merkel s tou energií Wende, s tím před půl rokem se dohodla ještě s koncerny, že elektrárny, atomové elektrárny poběží tak a tak, a po půl roce najednou už je všecko špatně a bude to úplně jinak. A tady přicházím k tomu, v čem s vámi nesouhlasím. Já si myslím, že u Angely Merkel nemůžeme mluvit o strategii ve smyslu, ona má plán pro Německo. Můžeme mluvit u ní o strategii ve smyslu, jak získám a udržím moc. A protože čtu Machiavelliho, skoro bych řekl, že ho mám pod polštářem, tak to je Machiavelli. A v mých očích, jako člověka, který se zabývá politickou vědou, důvod k obdivu, protože to, co ona dokázala, jak si poradila s tou materií politiky, jak dlouho se udržela tak nahoře, jak nahoře je, je obdivuhodný výkon. Čistě řekněme řemeslně, politicky řemeslně.
ale není to strategie pro Německo. Já si myslím, že pokud jde o Německo, německý osud a rozhodování pro Německo, tak je tam větší část improvizace než plánu, větší část z části dokonce hektické reakce než něčeho dlouhodobého, což samo o sobě není ani důvod jí zatracovat, protože politika je chaotická, věci jsou zkratovité, lidé jsou omylní a všechny ty možné důvody, ale přesto bych očekával a přál bych si pro Německo někoho, kdo se dívá trošku dál, kdo nekouká jenom na ten na okamžité mocenské poměry a snaží se získat více pro tu zemi, i když i hodně pro sebe samotného, než to podle mého názoru dělá ona. Já si myslím, že její rozhodnutí k migraci nebyl žádný masterplan podle Bilderbergu nebo podle čehokoliv jiného, že to byla víceméně odvozenina skutečnosti, že všichni západní politici se vyznačují tím, že když vidí problém, tak se ho snaží vysedět. To znamená, co nejdéle nedělat nic, protože cokoliv, co musím dělat, znamená, že to ohrozí nebo minimálně pozmění současnou mocenskou situaci, a to je vždycky špatně pro mě, jako toho, který je na špičce té mocenské hierarchie. To znamená vysedět, vyčkat, věci se, a v tom má třeba Tajerán pravdu, když říká, věci se vyřeší často sami od sebe. Některé ale také ne, a v té současné době je těch, kteří se sami od sebe nevyřeší, strašně moc. A ty, které jsem vyjmenoval, a vy jste jmenoval, eurokrize, bankovní krize, migrační krize, jsou problémy, které se nevyřeší sami o sebe, naopak se stávají horší a ta nečinnost je škodlivá a toho, který je nečinný, zahání do slepé uličky, do situace, kdy potom musí ustupovat a když rozhodne se správně, jak měl na začátku, příliš pozdě, tak to není hezké na pohled. To je to, co jste říkal. Já bych tomu ještě podotkl něco, co tady jsme, myslím, ještě nezmínili. Že ona má ta situace obrovskou dynamiku. Ony, vlastně ty historické pochody jsou většinou tak pomalé, že si jich lidé ani nevšímají. Pak přijde tedy krize, zejména třeba válka, že to je zlomová záležitost, ale takové ty tektonické posuny historické jsou velmi pozvolné. Ale to, co se děje, je tedy úplně lavinovitého charakteru. A kdybych měl tedy shrnout své pocity z posledních let, tak jsou v podstatě pozitivní ve vztahu k naší pozici v Evropě, čímž myslím naší společnosti, české pozici. Že my jsme přicházeli jako jacísi páryhové, že poznamenaní, odsejchovaní těmi lety teda té ponižující jaksi poroby. A najednou jsme nějakým způsobem začali fungovat v evropském kontextu a přišla řecká krize a vlastně ti, co dělali potíže, jsme nebyli my. Pro mě osobně to byla taková určitá satisfakce. Já jsem si říkal, no tak prostě tady děláme svou práci, že třeba trapně a s mnohými omyly a někdy jsme komičtí, no ale evidentně jdeme dopředu a ty naše firmy se uplatňují a tamhle v Londýně to velikánský kolo má osu vyrobenou v Blansku a tak dále a prostě tamhle vyrábí firma nábytek a má punc dodavatele královské rodiny v Británii a tak dále. Jo, a to mě uspokojovalo, že vlastně najednou prostě s náma vlastně nemají žádné problémy. A teď přišla ta evropská krize a zajímavé bylo, jak pan Pehe, který, já si ho velmi vážím, podotýkám, jo, a já vždycky, když něco napíše, jak to velmi pečlivě čtu a taky ho zveřejňujeme na Neviditelném psu, ale jako sedí opravdu u jiného stolečku v té pražské kavárně než já
A on se velmi jaksi podrážděně ozval proti té tezi, že Češi říkají, my jsme to říkali. Ale my jsme to vážně říkali. Jo? My jsme to vážně říkali. A v podstatě najednou na ta naše slova dochází. Jo? A ono to, jak to tak sleduju, ono to bude pokračovat. Protože to budování těch trapných hranic, a nemyslím si, že se tam hned začne střílet, a já teda věru, že Pánbůh ví, že doufám, že se nikde střílet nebude, ale bude to nepříjemné na pohled. Tak oni budou a v podstatě tady pan lucemburský ministr zahraničí na nás dělá dlouhé nosy a šklebí se a Holanďani na nás se šklebí, ale oni budou strašně rádi, že tady ty ploty máme. A ty lidi jsou třeba zmasírovaný politicky korektní žurnalistikou, ale ona se do značné míry zdiskreditovala. Já myslím, že nevím, to ví pan docent Trubišek jistě líp než já, ale já kdybych byl Němec, tak bych byl trošku znechucen výkonem žurnalistiky německé v těchto ohledech a že vlastně zamlčovala záměrně a soustavně zamlčovala určitá fakta. Já jsem o tom psal, protože jsem měl o tom nějaké informace od svých přátel, kteří v Německu jsou, a dostal jsem velmi, velmi takový jako agresivní mail od nějakého pána, který čte neviditelného psa. A že jako cenzura v Německu nebo bázo a ukázalo se, že tam ta cenzura je. No a krátce dobře, abych to zakončil. To, co tady si myslím, že se rýsuje, že vlastně se obnovuje idea státu rakouského, jako o tom psal Palacký, jako určitý cordon sanitaire, který vede napříč tou Evropou, a bude fungovat přinejmenším jako filtr, protože on už funguje, jako to, co udělal ten Orbán, jako prostě zafungovalo to trošku jako ten filtr. Jo? A teďka ty Slovenci to dělají a Makedonci to budou dělat a tak dále. A bude ta message tam do těch, protože oni čtou ten internet a oni vědí, jo, a i kdyby to mělo odradit 10% těch lidí, no tak 10% z milionu je 100 000 lidí, to je velké město, že? A v našich poměrech, jak to líčíme, to je jeden velký slam, kde bude právo šaria a budou na podpoře. Jo? Takže prostě vlastně, a to vidím jako určitou pozitivní věc pro nás, jako pro českou společnost, že to možná bude mít takový paradoxní efekt určité emancipace a určitého posílení smyslu naší existence. Že nejsme jako ty, kteří berou nějaké podpory. Mně osobně je to víceméně trapné a byl bych rád, kdyby to už přestalo a Praha už to nebere například, což mě těší, že to je bohatý region, jeden z 10 nejbohatších regionů v Evropě. No, ale furt tady není ten raison d'être prostě a najednou tady to myslím, že se konstituuje a během, co já vím, 5-10 let to uvidí i možná lucemburský minister zahraničí, což bych mu přál. Ale já myslím, že ještě dřív my neuvidíme pana lucemburského ministra zahraničí. Praha ty peníze nebere, ona by ráda brala, ale nedostane je, protože je tak bohatá. A tím se dostávám ovšem k jednomu, co mi leží docela na srdci. Často v té diskuzi tady slyšíme, tak právě z toho, od toho stolu, kde sedí pan Pehe, že rádi bereme peníze od Evropy, ale když jde o solidaritu, tak to ne. Já jsem to už několikrát psal, ještě bych to chtěl taky zdůraznit tady. Ty finanční příspěvky, které dostávají některé státy, ty nemají nic společného s tím, že by to dostávají za zásluhy, nýbrž to jsou jednak věci, které jsou spojeny právně s členstvím v Evropské unii a potom ekonomicky s mírou vyspělosti.
ty samé příspěvky dostávali po léta Portugalsko, Španělsko, ještě dostávají. Nikoli proto, že se chovali tak, jak by se si to představovala bruselská špička, nýbrž prostě proto, že podle proměřených kvót jejich ekonomická výkonnost byla nižší o tolik a o tolik než průměr a podle toho jim byly vyměřeny tyto pomocné platby. To tomu se říká strukturální fond, kohezivní fond. Tyhle ty fondy nemají nic společného s tím, že se ta, která země chová tak, jak si to přeje vrchnost. To znamená, ti, kteří o tom hovoří, jako to velice dlouho dělá pan Gabriel, minister hospodářství Německa, vědí velmi přesně, že nic takového, jako nevememete migranty, my vám vememe peníze, není proveditelné a když se to pokusí provést, tak tím dorazí kopání hrobu Evropské unie, protože to by bylo to poslední, co by tenhle ten systém udělal zcela nevěrohodný. Ten není založený na tom, my vám platíme za to, že jste hodní. Nýbrž ten je založený na tom, my platíme, my bohatší platíme těm, kteří jsou chudší a pomáháme jim tak, aby se dostali na lepší úroveň. Protože jsme spolek, kde jsme si, to pořád ještě je pravda, i když reálně ne, kde jsme si všichni rovni. Ale o tom se nemluví, protože, a to ani pan Asselborn to nezná a nepoužívá, protože ten je prostě, ten hraje na druhé straně hřiště. Já bych k tomu ještě chtěl podotknout jednu věc, ano, to samozřejmě není žádný milodar. Teď přece ty státy, ty vyspělejší státy Evropské unie, tady u nás ekonomicky působí. Takže když za evropské peníze se staví silnice, tak potom jezdí i jejich kamiony s jejich zbožím. Oni tady mají své továrny, Volkswagen tady má Škodovku. Prostě to dělají vlastně pro sebe. To jenom se buduje infrastruktura, pokud se tedy rozumně použijí ty peníze na budování infrastruktury a na nějakých akvaparků. Ale možná i ty akvaparky, protože ty akvaparky jaksi zlepšují náladu obyvatelstva a ta pak to obyvatelstvo lépe pracuje v německé Škodovce. Takže je to zase to není milodár a už vůbec ne odměna za dobré chování, ale prostě investice do něčeho, co společně funguje. A ta Evropská unie, pokud má mít nějaký smysl, tak jako ekonomický výrobní prostor, který by měl fungovat co nejefektivněji a na to by se měla zaměřit ta Evropská unie a ne na konání dobra, což je, zdá se, jejím aktuálním cílem. S devastujícími důsledky tedy. A já bych chtěl přece jenom říct, my nepotřebujeme tenhle ten argument, pro vás je to také dobré, vy z toho také těžíte. Ten není potřeba k tomu, aby bylo dostatečně zdůvodněno, proč chudší země dostávají příspěvky z Bruselu. To jsou právní tituly, které se odvozují od smluv, které nemají pocity a dáti a dál nic společného. Ty se odvozují od členství jednotlivých států ve spolku, který má různě ekonomicky rozvinuté státy a napsal si na svůj transparent, který nese před sebou, nám jde o konzistentní ekonomický rozvoj celého kontinentu. A kvůli tomu to děláme. A když do spolku jdu, tak tam nejdu proto, abych měl nevýhody, nýbrž proto, abych měl výhody. A proto jsem také řekl, v tu chvíli, kdyby něco takového jako neberete migranty, vememe mám peníze, mělo se stát realitou, nestane se. V tu chvíli to znamená samozřejmě ten účet, co mi to přinese a co mi to vezme, se obrací v neprospěch členství. A to by Evropská unie teď právě v tom stavu, v jakém je, potřebovala úplně nejmíň. Myslím, že dobře. Takže poslední... Takže my máme, ještě máme asi zhruba 2 minuty, což je málo, ale máme 3 otázky a ty 3 otázky zodpovím. Funguje to? Jo, omlouvám se. Takže já bych rád řekl takový návrh změny systému a rád bych znal
váš názor na něj. Tato změna systému byla, že já bych, podobně jak jsou placeni poslanci a voleni, já bych na nějaké určité období volil i třeba 200 novinářů, kteří by byli výrazně dobře placeni, mnohem lépe, než jsou teď, protože já jsem nad tím přemýšlel tak, že oni jsou vlastně tou největší silou, která teďka ovlivňuje lidi, co vlastně volí. Vlastně ovlivňují nejvíce demokracii a jsou takovou i svůj nástrojem propagandy a s tím, jak se snižuje množství peněz, které třeba vydělávají noviny, anebo i televize, tak se na ně kladou vyšší nároky, je méně investigativních novinářů. A zajímalo by mě, co byste si o tady této změně systému mysleli. No, já si myslím, že novináři jsou pakáž a že bych je k ničemu nepouštěl. Jo? A to je jedna věc. A druhá věc je, že jsem velmi obezřetný k jakýmkoliv reformním systémům, které vedou ke zrušení parlamentu a nahražením jeho něčím jiným. Vemte si, když si vemete fašismus, jako ten Mussoliniho fašismus, jako ideu, tak to je taky taková ta idea, která vypadá jako velmi rozumně. Jo, protože on měl prostě ideu, že co tam mají sedět nějací skorumpovaní advokáti a nějací zkrachovalí profesoři z univerzity, tak ať tam jsou profesní zástupci proporčně jaksi skladbě společnosti a ať prostě společně přijímají zákony. A to zní jako velmi rozumně. A dopadlo to samozřejmě prostě příšernou diktaturu a válkami a linčováním Mussoliniho na Lucerně. Takže a takových pokusů bylo samozřejmě mnoho, jak nahradit parlamentní demokracii, a já tedy jsem přes všechny, jako budeme nadávat vždycky a tak a budeme nespokojeni, ale nakonec je to skutečně to nejlepší, co bylo v dějinách vynalezeno a funguje to nejlíp z toho všeho, co jsme až dosud poznali. Takže tím, jak si teď politicky korektně se vám omluvím, že jsem se vás dotkl možná nebo tak, ale zkuste o tom nějak uvažovat, nebo nějak tak jako, prostě, ale každopádně jsou novináři pakáč, to vidíte na mě, že? O čem my si povídáme, a jsem rád, že teda ty názory jsou tady podobný, ale já už jsem trošku, já mám názor takový, že kdyby se použila síla před rokem, tak by to bylo daleko méně ošklivý, bylo by daleko méně ztrát na obou stranách. To znamená, pro mě ta politická korektnost je někde dneska úplně jinde. Podle mě politická korektnost není nic jiného než zbabilost určitých sorty lidí, která se dostala k moci. A dneska všichni víme, že to není nadprůměr, ale je to spíš podprůměr, což se dnes a denně ukazuje. Ale chtěl bych se zeptat, to tady nezaznělo, mě jako občana opravdu strašně trápí takové to fackování prostě zastánců Ameriky, zastánců Ruska. A mě zajímá jako Čecha, jaký jsou naše národní zájmy, jestli vůbec ještě nějaký máme, jestli je někdo schopen je definovat, jestli vůbec máme politickou garnituru, která je schopná, je, když už je teda někdo nadefinuje, jestli je schopná je vůbec zastávat. To je samozřejmě téma na další večer, možná dva večery o politické korektnosti. Takto vám to nezodpovím, jistě je to možné, já jsem se tím a zabývám se tím i nadále velmi, velmi intenzivně, že neznám žádné lepší autory, tak vám doporučuji můj blog, tam o tom píšu. Vrozená skromnost je jediná moje špatná vlastnost. Tam o tom píšu, myslím, minimálně dva texty, dva eseje v poslední době. Tam tím chci říct, to není pravda pravdoucí, nebož to je moje pozice.
k tomu, jak si myslím, že se dají definovat národní zájmy. A když si to přečtete a budete mít zájem nějak diskutovat, napište mi mail a budeme si o tom takhle nějak povídat. To si myslím, že asi to nejrozumější. Určitě to je kratší než ještě jeden večer bez politické korektnosti. Takže já se jmenuji Vítek Stibor a chtěl bych se vás zeptat, že jestli mezi první, řekněme, takový problémy nebylo, že jsme poskytovali africkým státům humanitární pomoc, protože dříve, řekněme, v africké rodině běžný bylo 10 dětí a 4 přežili, teď tam přijdou ku příkladu, nějak negativně, třeba Lékaři bez hranic, dají jim očkování, na 10 dětí z 10 přežije, pak tam pro ně neexistuje žádná, jako řekněme, perspektiva, tak jdou do Evropy. Nebo ku příkladu vypukne, ještě to je taková možná doplňující otázka, vypukne třeba na nějakém arabském státě právě konflikt. A pak oni v Turánu, třeba Saudská Arábie, paradoxně, protože jim kulturně jsou nejblíž, ti, řekněme, ti daní státní příslušníci, kteří odtamtud cházejí, tak tam buď nejdou, nebo ona je naopak odmítá, dokonce staví kvůli tomu ploty třeba s Irákem nebo s dalšími státy. A já si tam asi myslím osobně, jelikož taky se jako tady pan kolega zajímám o vojenskou problematiku, jestli to není právě tím, jak třeba ku příkladu Jordánsko nebo Libanon, který byly rozvráceny palestinskými uprchlíky, jestli to není náhodou tím, jo? No tak tohle to je samozřejmě problém, který je velice široce diskutovaný, že ta populační expoze, která je tady, je samozřejmě vyvolaná pokroky na mnoha v těch azimutech, že já, když jsem chodil do školy, jak jsme se učili, že na světě jsou 2 miliardy lidí a dneska jich těch lidí je 7 a já tedy jsem technooptimista a věřím na technický pokrok nebo vůbec civilizační pokrok. A co se týče třeba Afriky, já jsem tedy v posledních 10 letech navštívil asi 7 afrických zemí, jsou mezi nimi velké rozdíly, ale některé fungují jaksi velmi, velmi dobře. Tam jde o to, aby prostě ten státní stroj fungoval. No a když funguje, tak ta Afrika má kapacitu na to, aby uživila ještě daleko více lidí, než tam dneska žije. No, já myslím, že to je tedy velmi závažné, ne téma, ale celý okruh témat a obávám se, že není na to často to teďka nějak řešit, že? Takže asi budeme muset s politováním jaksi tuto otázku nějak, pokud docent Robejšek k tomu nechce říci 3 slovy něco? Jenom 3 slovy. Jistě máme nevysloveno a zákonem nebo soudem nevymahatelnou, ale přesto povinnost pomoci trpícím. To znamená, Lékaři bez hranic jsou pro mě naprosto v pořádku. A nemáme ani právo, ani povinnost měnit společenské systémy někde jinde. Hlavně proto, že to nedokážeme. Kdybychom totiž dokázali implantovat demokracii, tak je to to nejlepší. Jenomže právě v té neblahé spolupráci politické korektnosti a politiků, kteří se domnívají, že to, co o nich píší novináři, je to, co si přeje národ, tak došlo k tomu, že arabské jaro dopadlo tak, jak dopadlo. Protože se začalo najednou vybombardovávat potentát, který je nepochybně zloduch Kadáfí. Ovšem, kde ti lidé brali naději, že po něm přijdou dobří, to nechám. Ti toho Machiavelliho prostě nečetli. Ani nevědí, že žil. Ale Machiavelli byl prostě člověk, který byl oběma nohama v realitě a to, co psal, je pravdivé do dneška a každý z nás si to musí, ani ho nemusí číst, ověřit sám na sobě a na svém osudu. To znamená, my nemáme nárok měnit systémy, protože na to nemáme sílu. To znamená, zdržme se intervencí a pomáhejme, pokud to jde.
To je takový docela jako... V Německu se říká Wort am Sonntag, když končí náboženská relace, tak se jmenuje Wort am Sonntag, slovo na neděli, tak to tak trošku znělo. A já to myslím upřímně. Děkuji vám.